Haló? Je, teď tady byl. No, škoda, že jste nepřišli dřív. Ale počkejte, něco zkusím. Haló, Harry Showmane, seš tam ještě? Ovšem, já jsem tu, tedy v New Yorku, přímo pod obrovskou sochou svobody. Je to tu fantastic! Tak jeď, Harry, zpívej! Wow! Jeden je tu bílej a druhý černý. Každý z nich je ale hudbě věrný. Saxofon mají doma, místo říce, zpíváním si všichni tužej plíce. Harry, a přijedeš? Kdy přijedeš, Harry? No to se ví, že přijedu. Ještě pár grandiozních úspěchů, pár koncertů. Čeká mě totiž Austrálie. Klukani tam fantasticky dupaj do rytmu. Aha, takže nepřijedeš, co? Ach, jo. Co teď? Ale nějakou muzičku bych si dala. Čekat už mě totiž nebaví. Klárko, nemáš tam něco? Já totiž mizím. Jedna fámulo. Já jsem s tím nepočítala. Nikoho jsem nepozvala. No, ale když tě tak poslouchám, taky jsem dostala na špetku dobrý hudby chuť. No, tak jsme ve studiu Kamarád. To je tak trochu pohádkové. Co? No, tak to zkusíme. Korále frgále, bobři mají na mále, jen se mi kouzlíčko, jenom se brus, ať je tady muzikus. Nic, no. Na tohle mi kouzlo prostě nestačí. No, to musí zařídit televize. Kouzlím u všech všady. Televize, ať jsou tady. Sali. Itam, atam, mama, danu. To byla paráda. Děkujeme. Vy se jmenujete Mbunda Afrika. Ne. Ne. My jsme Mbunda Afrika. Ajajaj. Tak vy jste Mbunda Afrika. Ne, ještě ne. Mbunda Afrika. Mbunda Afrika. Takže už to nebudu opakovat. Co to znamená česky? Česky znamená buben. Buben. Tady vidíte. Africký buben. No, africký buben. Mm-hmm. Odkud jste? Já jsem z Konga. Kongo? Já pocházím z Guineji. Mm-hmm. Konakry. Ano, Guinea. Kongo. Ne, není správně. Demokratická republika Kongo. Ano, ano. No, Demokratická republika Kongo. Ano. A taky Demokratická republika Kongo. Ano. A vy? Konga, já jsem z Moravy. Z Moravy a tak trochu ještě od někud jinut? Mhm. Tak z Demokratické republiky. Já jsem si to tak trochu myslela. A ještě? Taky. Demokratický Kongo. Taky. Kde jste se nám tady vzali? Jak jste se našli? Nebo jak jste se dali dohromady? My jsme se seznámili ve společnosti, máme humanitární organizaci. Aha. ČESAUP. Tam jsme se seznámili. Ano. A zpíváte jenom africké písně? Většinou asi ano? Já myslím, Ne. Ne? No tak když ne, tak umíte nějakou českou? Ne, taky umíme, no. Českou? Jakou? No, třeba šlípané k silnici. A já? A dál? Šlípané k silnici, potkali je myslivci. Uměj to, výborně. Kdyby děti vás chtěli ještě někde vidět a chtěli by si s vámi třeba i zatancovat nebo poslechnout vaši rytmickou hudbu,
kam mají jít, nebo jak je možné vás vidět? No, děláme přestavení, po škole jezdíme. Jezdíte po školách? No. Takže školy je možné objednat si bundu Afriku. jaký je rozdíl mezi africkou hudbou a třeba naší českou hudbou? No, že na tu stranu, že to záleží na kultuře, jako na kontinent, na národ. Ano. Vlastně, že kde pocházíme, ano. Se ten kontinent, africký kontinent, to je jiná mentalita, jiná mentalita, takže samozřejmě jiná hudba, jiný žánr. Ano. Tak. Teďka otázka. Viděli jste živou žirafu v přírodě a kde? A nepočítám zoo. To my můžeme taky. Geologicky ano, to je jako všude vlastně, ale já osobně v Africe jsem viděl na vlastní oči. Ano. V jiných oblast, jako Jihoafrické republice. A i v Somálii také. Aha. No. Ano. No, my vám moc krát děkujeme za návštěvu. My vás poprosíme ještě o jednu písničku. A než ji zaspíváte, o čem vlastně byla ta první písnička, kterou jsme už slyšeli? Jo, ta první písnička byla, že nikdo není dokonalý. Když my všichni děláme chybu, tak musíte přijít jako se omluvit a všechno budeš dokonalý. No. Ano. A ta druhá písnička, o kterou vás teď poprosíme? Jo, ta druhá, to je trošku složitá. Ta druhá znamená Bana je Afrika, africké děti. Africké děti, je no, ale nejenom my, i vy taky. Ano. Všichni musíme africké děti. Takže Afrika, písnička... to je jako naše máma, musíme na ně starat. Ano. Jako musím starat o jako mámě, že? Tak my jsme ve studiu kamarád, tak já myslím, že můžeme říct, že to je písnička pro naše všechny děti. No. Tak fajn. Tak Bunda Afrika. Biso bana Afrika mama biso bunda Afrika mama biso bunda Afrika mama biso bunda Afrika mama biso bana Congo mama biso bunda Afrika mama biso bunda Afrika mama biso munda Afrika mama biso bana Congo mama biso munda Afrika mama biso munda Afrika mama biso munda Afrika mama Teda řeknu vám, Harry Showman je skvělý, skvělý, ale tihle chlapci, kteří si tykají s antilopami a hrochy, nejsou taky vůbec k zahození. Do své ustarané kebulky si teda zapisuju Mbunda Afrika pozvat ještě jednou, nejmíň. Tak a teď už náš seriál. Jojo, když koníček, tak bělouš. Duh,